Tak jo, s požárníma sportama už nějakou dobu fungujete a dneska si ukážeme, jak se vlastně zakládá nový závod. Tady samozřejmě víte, jak se funguje, co a jak se dělá, ale pokud chcete založit nový závod, tak musíte být přihlášeny. A v tu chvíli samozřejmě vám tam přibydou věci, které tady předtím nebyly. To znamená, máte možnost editovat mládež, editovat tým, to je teď novinka, ale to si řekneme jindy, editovat závod a editovat ligu. Takže v dnešním díle si ukážeme, jak editovat závod. To znamená, kliknete si na závod a vytvoříte si novej. Takže tady si můžeme zadat třeba, budeme tam dávat testovací pole, takže je to úplně jedno, jsou to vždycky povinný. A tady máte případně jako vysvětlivku, to znamená začátek závodu, a dáme si, že bude od dneška a samozřejmě čas, který vyplňujete. Tady jsou dvě pole, které jsou důležité, přihlásit se od a do a samozřejmě potom s nimi ještě můžete nějakým způsobem hýbat, takže a já dám přihlásit se od dneška, tady to spíš někam ještě posuneme, třeba až 15. a tady dám, že od dneška se můžete přihlásit, abyste měli možnost s tím nějakým způsobem potom pracovat, tak si dáte přihlášku do, dejme tomu třeba 2 dny před závodem, ale samozřejmě to potom můžete dále s tím hýbat, samozřejmě čas, třeba do půlnoci. Místo je povinný, tak si tady zadám cokoliv, co mě napadne, a kontakt, nějaký číslo, samozřejmě to na vás, abyste chtěli, je to váš závod, takže to už záleží na vás. A popis musí být nějaká část, zde můžete dát odkaz na Facebook a případně nahrát logo a nebo propozice. Jsou tu zase věci, které se dají dohrát později. Pokud chcete, aby ten závod se zařadil do nějaké ligy, tak v tuhle chvíli vyberete jednu z lig, které tady jsou, ale samozřejmě ta liga musí být vytvořena už dopředu. A samozřejmě závod, a to je důležité, buď samozřejmě pro jednotlivce, pak se vám vybere jiné možnosti, anebo pro týmy. A v tu chvíli samozřejmě se vám zase vyberou jiné možnosti v rámci toho a té editace. Takže zkusíme si to jako jednotlivec, případně jako tým, a už je to hodně intuitivní. Zkusíme jako na začátek jako týmovou soutěž, typ závodu povinný, požární útok štafety a stivko, záleží samozřejmě na vás, u jednotlivců, a dejme tomu, třeba vyzkoušíme si to v rámci TFA, maximální počet účastníků a můžete s tím zase nějakým způsobem potom hýbat a zatím si nastavte, co potřebujete a pak si řeknete. Výsledný čas a tam samozřejmě je to o tom, když máte víc času a tady je počet zobrazených časů, to znamená, řeknete si, na kolik chcete, aby to šlo času, tak si potom dáte buď součet, průměr, anebo nejlepší. Hlídat ročník narození vám bude hlídat a ročník toho, kdy ten člověk se samozřejmě narodil, aby ho to nepustilo do toho závodu. Případně, pokud nechcete a chcete si to hlídat manuálně, dáváte ne. Platný neplatný čas je určen k tomu, abyste v průběhu závodu, když se samozřejmě může stát, že jsou tam platné neplatné pokusy, tak si vyberete a pokud to chcete hlídat, tak dáte ano. A i tak se čas zobrazí a bude vidět, případně to potom můžete změnit. Penalizace, a pokud je to závod, kde jsou penalizace, dáváte ano, a pak si můžete vždycky vypsat i textový důvod. A počet pokusů, případně úseků, to je samozřejmě na vás. Tady už vybíráte pouze další kategorii, tam samozřejmě vyberete jednu z přednastavených a v tuhle chvíli jsme vyhodili možnost jakkoliv doplňovat další kategorie, protože jste nám s tím trošku dělali sejgon, tak v tuhle chvíli tam není možnost vyplňovat svoji, pokud nějakou nutně potřebujete a nevyberete si z těch, které tady jsou, tak nám prostě napište. Poslední část jsou otázky, to jsou otázky, které můžete dávat těm, kteří se přihlašují na daný závod, vám se potom zobrazí v exportu, abyste s tím mohli pracovat. To znamená, dává se to třeba v tom případě, když chcete k těm závodníkům dát nějaký dárek, dejme tomu třeba tričko, tak se tady zeptáte, jakou máte velikost trička, nebo jakoukoliv otázku na vás. Jo, takže s tím nějakým způsobem pracujete a pak dáte vytvořit závod. Takže teď si to vytvoříme jako jednoduše, vytvořit závod a mám tady, teď už kdykoliv, když se přihlásím, tak tady mám svoje závody a mám jich tady několik, všechny, které jsem vytvořil. Můžu je odstranit a nebo nějakým způsobem upravovat a s tím pracovat. Ale jak pracovat už s vytvořeným závodem, si řekneme zase jindy.